Večer. Moc děkujem, že jste přišli strávit s náma tenhle čas, nejen teda s náma, ale ještě potom se skvělým izraelským basistou Adamem Ben Ezrou. My jsme, jak víte, Hlas kontrabas Oktet, a myslím si, že když se nás kouknete, tak ten název docela asi dává smysl, že jo. Já představím takhle zleva, z mého leva, z vašeho prava, kdo vám tady hraje na basy. Na basy vám hraje Ondřej Štajnochr. Pak hraje na basu Ondřej Komárek. Pak hraje na basu Tomáš Liška. A ještě taky ale hraje na basu Petr Tichý. Co se zpěvu týče, tak vám zpívá Mirka Novak. Markéta Zdeňková. Alice Bauer. A Rydina Ahmed. Tak a teď ta druhá písnička, kterou zahrajeme, tak se jmenuje V Beskydech a možná taky bude slyšet, proč se tak jmenuje. Thank you.
Thank you.